Co víc odpovídá naší situaci? Mýval v motoru nebo na švarý důchodce? No asi to druhý. Slepý tunel! Řekni, kde je deník číslo jedna? Deník číslo jedna? Nehraj se se mnou, chlape! Vůbec nevím, o čem to mluvíš. Vzal si jediný deník, co jsem měl. A na cože ty deníky potřebuješ? Pustíš nás? Ty si myslíš, že jsi hrdina? No. Až budu mít třetí deník, ovládnu město. Ty budeš královna. Dobré pomoc! Přiznej si to. Bez toho deníku nejsi nic. Jak se chceš bránit? Ani mozek, ani svaly. Co budeš dělat, co? Co budeš dělat, co? Pusť mou sestru! Nikdy! Tentokrát jsem vyhrál! Pusť mě!